Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTAčka, ale jak si můžete všimnout, tak dneska vás vítám ve světě GTA Online, protože do onlineu vyšel novej letní update a to znamená, že módy teď pár dní nebudou fungovat, proto jsem si řekl, že bych dneska po dvou letech se mohl podívat do onlineu, takže přátelé, doufám, že vás dneska bude GTA Online v mým podání bavit, pokud byste náhodou chtěli víc videí, tak mi to rozhodně napište do komentáře, no a my se pojďme na dnešní videjko vrhnout. Takže co vlastně vyšlo v novém letním update? Vyšlo tady několik nových závodů, vyšly další různé mise, ale co mě nejvíc zajímá, tak vyšlo 15 nových aut a já jsem si řekl, že bych si dneska nějaký to auto vlastně mohl koupit. Tím vám přátelé, pojďme se podívat na internet, to si ještě pamatuju. No a ty nový auta by se měly samozřejmě nacházet v Legendary Motorsport, kde tady vlastně vidíme nový dvě formule, pak jsou tady dva nový tady ty sportáky, tady ta Corvetta a tohleto auto. No a pak tuším, že to je asi všechno z tohle sídlí sekce. Pak nějaký nový auto by mělo být v Southern San Andreas Motorsport, kde vlastně tady vidíme několik dalších aut, kolik je tady, raz, dva, tři, čtyři, pět, asi, ok, pět, ale mě asi momentálně nejvíc zaujalo v sekci Southern San Andreas Super Autos, tady ten Imponte Beater Dukes, protože mě hrozně připomíná Dodge Charger z filmu Rychle a zběsile, takže mě napadlo, že bych si dneska mohl tohle auto vytunit, tím pádem pojďme ho koupit, dáme si asi klasicky černou barvu, jsou nějakých 378 tisíc, což je v pohodě, takže přátelé, zakoupím, no, teď musíme chvilinku počkat, než se nám vlastně naskladní do garáže. Mně napadlo, že bych vlastně mohl zkusit dělat videa z GTA Online ve formě miniher, takže mi rozhodně byste mi vlastně mohli napsat, jaký youtubery nebo jaký hráče byste v té sérii chtěli vidět. A pokud se samozřejmě dohodneme, tak si myslím, že to mohla být hodně zajímavá série. Nicméně já se ještě podívám na moje kámoše, jestli tady někdo online. Dlouho jsem neviděl, koho mám vůbec přátelích. Ataka, jasný, Cábu, Xenoxe, Jirku Krále a tak dále. Dobrý, tak aspoň vím teda, s kým bych mohl tak cca počítat. Nicméně asi bych se mohl ještě podívat do garáže, protože si úplně nepamatuju, jaký auta vlastně tady v GTA Online vlastním, tím pádem to by mohla být pro mě i dobrá nostalgie. A v garáži to teda vypadá následovně, mám tady teda Elegy, ok, pak je tady Kurma, pak už mi tady asi dorazilo to nový auto, podle mě to bude to, co jsem teď koupil, pak teda nějaký rodinný, sakra, co to je, protože jsem to kupoval někdy, ok, a pak teda mám nějaký teda SUVčko, nebo co je tady, to sakra, nějaké offroad, dobrá. Takže tady to je moje sbírka, moje garáž je v skutku prázdná, ale nevadí, ale každopádně tady to je teda pravděpodobně to nový auto a zdá se mi to nebo mi dorazilo poškozený. Možná to je schválně, nevím, každopádně nasedáme. V dnešním videu teda přátelé budu mít dva úkoly s tímhletím autem. Právě teď ho budeme muset jet vytunit a následně, až ho vytuníme, tak budu muset ujet policii. Tím pádem pojďme si vyzkoušet, jestli s tímhletím autem se dá jednoduše ujet policii, protože víme, že Dominic Toretto to v Rychle a zběsile zvládal. No a druhý úkol bude ten, že budu muset získat fotografii nějakého obyvatele Los Santos, protože víme, že v obyvatele Los Santos si vás čas od času, když máte pěknou káru, vyfotěj, no a my tu jeho fotku samozřejmě budeme chtít, tím pádem to bude jako druhý úkol, no osobně jsem zvědavý, jak moc mi to dneska půjde. Tak, my už se nacházíme, přátelé, v Los Santos Customs, mám nějaký necelý 2 miliony na účet, tím pádem jsem zvědavý, jestli mi to za ten tuning bude stačit, nevím, jak přesně se ty ceny v GTAčku pohybujou, každopádně Armor už teď jenom stojí 50 tisíc, ty bláho, to bude raketa, ale ok, koupíme. Brzdy, přátelé, dáme asi na ulici, protože tady to už nebude žádný sporták, je to prostě klasický domův, teda Dodge Charger, i když nevím, jestli tady to, přátelé, bude ročník 70 nebo 69, jedno z toho to každopádně vypadá, že by mohlo být, každopádně teda pojďme doufat, že to bude právě Dominikův vlastně Dodge Charger z toho filmu, a pak teda nějaký bumpery, dobrá, tím pádem bych tam možná dal tady ten, ale ten by možná nebyl špatný, tady ten opravený, aspoň mi to nahoře opraví tu kapotu, nebo ne? Ne, ono mi to maximálně opraví, jasně, ten bumper, dobrá, každopádně ok, bereme, motor, tak ten dáme úplně ten nejvyšší level, potřebujeme mít to auto rychlý, nějaký výfuky, tak mrkneme na ně, ale takhle ze strany, ok, ty asi úplně nechceme, my bychom chtěli, jo, tady to jsou pěkný, tady ty dvojitý, ok, tak to jsou moje favorité, a pak tam ty asi nejsou úplně hezký, dobrá, přátelé, teda pojďme dát tady ty dvojitý, ok, 10,5 to je fajn, explosives nepotřebujeme, Fenders, tak co je Fenders? Jo, to jsou tady ty boční ty, jo, ok, ale jestli mi to teda opraví, to promáčknutí, tak proč ne, 900 je pohodička, ok, pak je tady ta opravená, dobře, a mě zajímá ale takovej ten blower, on se jmenuje blower, jo, jo, tohle to hledám, jasný, 13 000 je v pohodě, podsvícení dávat nebudeme, prostě nebudeme se dělat opičárnu, pak nějaká livery, hele, ty kráso, ukaž, tady to, jaj, tady to starý zrezlý, ok, tak to asi úplně nechceme. Ok, nějaký plameny, ale oni tady ty livery všechny vypadají, ne, všechny, aha, všechny vypadají úplně hrozně.
pak nějaký plameny, OK. No tak přátelé, já možná livery žádnou dávat nebudu, já to možná nechám v základu, pak pojištění to vlastně máme, koukám. Hele, co je tady, co to mě zajímá, jo, aha, to jsou tady ty zadní okna a tam můžeme dát vlastně tady ty stínítka, no tak tam hodíme asi tyhle, ty podle mě vypadají jako hodně dobře, jsou sprinterský, dobrá. Co zrcátka, hele, jo, myslím, že můžeme upravit i zrcátka. Wow, dobrý, tak to přesně nevím, jaký oni ale měli v rychlá zbesile, ale měli asi podle mě tady ty oválný, že jo, to mi přijde, že by asi mohli mít, OK, pojďme tam napálit, pak značka, tak dáme černou, jako samozřejmě černou, budeme mít černý auto, Rispry, hele, já bych tam asi možná nechal tady tu základní černou barvu, každopádně ale zkusíme tam dát, ukaž co matnou, hele, matná, tady vypadá ale vůbec špatně, ale já bych chtěl, ne, já ji koupil, to jsem nechtěl, já bych chtěl spíš asi tu metallic. Tak tam teda pojďme dát celou černou, sekundární barva, jestli půjde schválně změnit taky na metalik, uvidíme. Jo, to jsou tady ty boční, takový ty, jenom ty sloupky, že jo, OK, tak to dáme jako samozřejmě černý, jo, přátelé. Nebudeme si to dělat žádnou opičárnu, tím pádem pojďme tam naházet takhle klasicky černý. Ukaž střecha, ale jo, samozřejmě, že půjde změnit střecha, tím pádem dáme buď normálně klasicky černou, nebo nějakou s vlajkama, jako já se podívám na českou vlajku, to bude asi teda vypadat jako naprosto otřesně. Jo, ona teda ani česká vlajka není, aha, dobře. Pojďme dát teda klasickou tady tu černou metalízu, dobře. Tak, pak tady máme teda kola, tak ty mě určitě zajímají, máme tady nějakou novinku, to jsou street kola. OK, tak je tam možná napálíme, 31 druhů, tak pojďme se podívat, jak to vypadá. Hele, ono v tom filmu podle mě tam byl nějaký takovýhle, že jo. Ale ty se mi upřímně teda moc nelíběj, tak já bych tam možná, hele, jaký tam dáme. Jo, tady ty vypadají dobře. Ty teda přátelé úplně nejsou z toho filmu, já si jsem toho vědomej. Ale, hele, tady ty Wild Wagon, OK, ty vypadají špatně. Přátelé, dáme tady ty Wild Wagon a když je přátelé dáme v černý barvě, no mrkejte na to, to podle mě vypadá hodně dobře. OK, dáme teda černou, pak je určitě můžeme ty kola nějak vylepšit, takže nějaký design. Hele, Atomic design, anebo tady ten Chapel design, OK, tak dáme asi, nebo víte co přátelé, dáme fukaru, dáme takhle bílý fukaru, OK. Nějaký bulletproof, tak dáme samozřejmě neprůstřelný. Nějaký kouř, tak dáme černý, tak když už máme všechno černý, tak dáme černý kouř. A teda, co to je, wheelie bar? Jo, takhle dozadu na drag racy. OK, tak to dávat nebudeme, můžeme to takhle ještě opravit. Jasně, my teda vlastně celý auto jsme teda zaplatili nějakých 400 000 dolarů a celý to teda ještě musíme teda opravit. Tak to je koupě, přátelé, to je teda koupě. Dáme teda tonovaný skla a přátelé, já mám takový pocit teda, že máme maximálně vytuněno. Stálo nás to nějakých dalších 300 000, takže auto celkem za nějakých 700 000 dolarů. No a pojďme se podívat teda, co jsme za tady tu cenu pořídili. Já se podívám ještě, kolik je schválně, hele, je skoro půlnoc, dobrá. Já úplně si nejsem jistý, jestli nějaký obyvatelé Los Santos mě budou fotit o půlnoci. Nicméně nevadí, mrkneme se na first person. Ten vypadá takhle, já si myslím, že pěkný autíčko, OK, proč by ne? Mě zajímá, jestli funguje ten, funguje, ano, správně funguje, mrkejte na něj. OK, jo, funguje nám to super, to potřebuju. Schválně přátelé, jestli funguje i launch control, jako to bylo ve filmu a jo, funguje, nazdar. Tak super, já jsem z toho auta upřímně nadšenej. Každopádně teda pojďme se přesunout k druhému úkolu a to je ten teda, že musíme ujet policii. Tím pádem pojďme tady v noci vyprovokovat, nevím jestli v noci jsou tady nějaký poldové, ale jo, jsou tady, super. Tak pojďme na ně, hele, toho máme, bomba, nahned 3 hvězdy v onlineu, OK, tak já jsem zvyklý ze single playeru, kde vám prostě dají jednu, pak dvě a pak 3 hvězdy, ale v onlineu koukám, že se teda jako na to nehraje, tedy vám hned napálej 3 hvězdy a nazdar, no tak aspoň to bude o to zajímavější, nicméně teda žádný hlídky kolem mě nevidím, tím pádem pojďme tady udělat kolem se bordel, abychom je samozřejmě na nás upozornili, já si do ruky vezmu asi něco silnějšího, tady micro SMGčko, OK, ale tady jsou poldové. Tak pojďme, ať máme teda přátelé co nejvíc hvězdiček, aby to bylo teda co nejvíc náročný. No a pojďme teda vyzkoušet, jestli bude reálný ujet tady tímhletím Dodgem Chargerem policii v nějakém limitu, dejme tomu třeba 15 minut. Pokud se to povede do začátku teda dne, tím pádem přes noc máme kolik, máme nějakou půlnoc, máme teda jednu hodinu v noci. Pokud se to povede do 7 do rána, tak si myslím, že to auto se vyplatí. Pokud ne, tak až tak úplně getaway vozidlo to nebude. Tak teď máme přátelé volný pole působnosti, vrtulník nad náma, koukám, no jasně, že po mně jde vrtulník. Tak pojďme to rozjet, pojďme zkusit maximální rychlost. Já se podívám na first person, jak tam vypadá. Jedeme, vidím správně, jedeme kolem Kilča, takže to bude asi v mílích, tím pádem jedeme nějakých 160-170 km za hodinu. A zatím si myslím, no, že na drifty teda asi auto nic moc, ustřelo mi to zadek jako docela hned. Tím pádem ty drifty s tímhletím autem úplně nevím, musím si na to dát pozor, protože do zatáček to fakt jako reálně ustřeluje
a nechcete prostě přihonit se s policajtama, furt se otáčet, jo, a tak dále. Tím pádem, hele, tam jsou za mnou. Jako docela jim ujíždím, vždycky jim ujedu, což je jako super, ale blbě potom je teda, že mě potom dostihnou hlídky naproti mě, jako třeba teď. Už tady na mě čekají, no jo, už na mě čekají. Tak vezmeme to tady trošku do terénu. Ty krásu, asi nebyl dobrý nápad, ale jako dobrý. Jako zatím teda si myslím, že auto docela bezpečný, takže to je super. Tak kolik máme? Máme teda přátelé 2.30, takže zatím se teda s nima upřímně pereme, nedaří se mi to ztratit tak snadno, jako jsem zvyklý ze singleplayeru, já jsem tady doleva, ok, tam jsou za terasy, tam by mi prostřelili pneumatiky, když vlastně přátelé, já mám vlastně neprůstřelný ty pneumatiky, tím pádem mě by to mohlo být asi celkem jedno, tak vezmeme to tady terén a už mě přátelé hledají, vypadá to dobře, vrtulník nad sebou nevidím, což je paráda. Já se podívám ještě sem nahoru, vyjedeme to, vyjedeme, dobrá, tak to jsem nečekal, já si myslím, přátelé, že auto zatím teda obstojně drží v našem testu ujíždění policii, ale jsem teda zvědavý pak na tu fotku, protože to bude, si myslím, náročný, počkej, tamhle, vrtulník nad náma, tak teď ukaž tu rychlost, jak moc mu zdrhneme, tak pojedeme asi po silnici zatím normálně, tam jedna hlídka přede mnou, tím pádem asi to vezmeme do krajiny. Jako vypadá to, přátelé, že tohle auto je i dobrý offroadák, protože mrkejte na to, nemá s tím žádný problém a policajty jsme teda úspěšně ztratili. No tak dobrá, hele, to jsme vyřešili, pojďme teda vyřešit druhou věc a to je teda ta fotka, takže na to jsem zvědavej. No nic, každopádně, přátelé, teď teda auto opravíme a pak pojedeme někam zhruba sem na tuto hlavní ulici, protože to by nám tak nějak časově mohlo vyjít do rána a tam teda by mělo být hodně lidí, takže uvidíme, jestli něčí fotku získáme. Tak a máme ráno, máme teda 6.59, no a tohle to je teda dnešní úlovek v plné své kráse, podíváme se takhle krásně na něj, no jo, já si myslím, přátelé, že to bude vážně, buď rok 69 nebo 70, tím pádem zrychla zbysile, myslím, že na svou dobu teda hodně, ale hodně pěkný auto, no a přátelé, teda pojďme vyzkoušet, wow, kámo, v klidu, ok, pojďme teda splnit druhý úkol v dnešním videu, auto není poškozený, tím pádem by se snad lidem měla ta fotka dělat snáš, tím pádem uvidíme, pojďme to zjistit, já půjdu takhle pomalu, někde občas takhle zastavím a pojďme teda vyzkoušet, jak ty lidi budou reagovat. Hele, slečna na to auto kouká, ok, to ji asi zajímá reálně, ale teda chápu to, slečna dneska asi zapomněla telefon, nic se neděje, pojďme teda zkusit najít nějakého dalšího člověka, který si ten telefon doma nezapomněl. Popravdě nevím, jestli mám hledat spíš chlapy nebo spíš ženský. Každopádně ale to není možný, moje auto si vždycky všichni fotili a dneska nic, tak každopádně hele, zkusíme to tady, ale já takhle zkusím nenápadně zastavit, tak uvidíme, tamhle Borka vím, že má telefon, tak jsem zvědavý, jestli se jí to auto bude natolik líbit, aby si ho teda uložila a zachovala si vzpomínku na něj do svého telefonu, ale děláš si srandu, hej, to je tak těžký sehnat něčí fotku, já si myslel, a počkej, pozor, možná, ok, vyfotím, co nevyfotím, ok, spíš nevyfotím, dobře, Borko, je mi líto, ne, nemá zájem, no tak, dneska to bude asi dlouhý den, přátelé, protože dokud tady někoho nenajdu, tak tohle videjko nemůžu ukončit, co tady, ale schválně, co tady, uvidíme, přímo před tebou, asi čekáš na Uber, dobrý, ale co kdyby tvůj Uber dneska bylo tohleto pěkně vypadající auto? No, asi evidentně ne, je to není možný, kde mám ty fotky jako sbírat, já jsem myslel fakt, že to bude jako jednodušší. To jsi neudělala, frajerko, děláš si ze mě srandu, já se tady snažím jako získat fotku a ty mi to auto takhle zničíš. No, vybral jsi špatný auto dneska na odření, je mi líto, zaplatíš za to. Yes, přátelé, ano, vypadalo to dobře, já jsem to viděl, tohle se počítá, další, konečně, ok, přátelé. Pokud se vám nedaří získat fotka v GTAčku, tak doporučuji nějakou tu rýhu udělat, něco navíc, no a pak ty lidi se na to auto budou koukat úplně jinak. Každopádně teda přátelé, dneska máme splněno, doufám teda, že vás dnešní videjko z GTA Online po dlouhý době bavilo, no a pokud byste náhodou chtěli více videí, napište mi to do komentáře a rozhodně mi nezapomeňte napsat, jaký hosty bych měl pozvat do své nové série, ve které budeme hrát minihry z GTA Online. Přátelé, mějte se krásně a třeba skládejte básně. Čus!